Žij podle svého poznání. 10. V skutku, kteří věří a poslechnou, zachrání své duše, a kteří neposlechnou, ztratí je. Neboť pravím vám, není-li vaše spravedlnost větší než ta těch učenců a farizejů, nepřijdete do říše nebeské. Kapitola 25.10. Kristus objasňuje, opravuje a prohlubuje slovo. Výpověď. Kteří věří a poslechnou, zachrání své duše, a kteří neposlechnou, ztratí je, znamená, kdo věří a následuje zákony Boží, ten zachrání svou duši z kola znovu zrození, kterého táhne až dotud do těla, až vše odpiká, co ho stále znovu táhne do vtělování. Poznejte, pouze víra v zákon života nestačí. Jen víra v život a uskutečňování zákonů života vedou člověka a duši ven z kola znovu zrození. Kdo Boží zákony nedodržuje, zrazuje Boha a prodává svoji duši temnotě. Tím zastírá světlo své duše, svůj skutečný život. Tento člověk žije tedy potom v hříchu a duše ve spánku tohoto světa. Zákon vtělování, kolo znovu zrození, jež táhne duši k vtělení, bude působit ještě značný čas, aby vtělená duše poznala, že není z tohoto světa, nýbrž v pozemském šatě, aby odložila, co je lidské, a odkryla, co je božské, její skutečný, věčný život. Ne všichni, kteří znají znaky písma, je vykládají jen podle písmem, nýbrž podle smyslu. Má to tedy znamenat, není-li vaše spravedlnost větší než mnohých učenců, kteří předstírají, že jsou spravedliví, a vyučují mému zákonu, avšak sami jej nedodržují, nevejdete do říše nebeské. Proto se nepoutejte na mínění a názory lidí. Uskutečňujte, co jste poznali ze zákona života, potom poznáte další kroky k vyšším zákonitostem. Poznejte, spravedlnost Boží je Boží láska a moudrost. Kdo ji v sobě nerozvíjí, ten ji také nevyzařuje, nehledí také do hlubin věčného bytí a nevyzkoumá také svůj pravý život. Jeho pozemský život je pouze živořením. Živoří mimo skutečný život. Jak na tomto, tak i na onom světě je duchovně mrtvý. Nemá ani v tomto pozemském bytí, ani v životě na onom světě správnou orientaci, protože nežil podle zákonů života. Není moudrý, nýbrž předává jen dále své uložené vědění. Tím se stává přívržencem hříchu a nakonec hříšníkem. Jedná proti věčnému zákonu a propadá se tak stále hlouběji do zákona sedby a sklizně.